naší výroční konferenci v Českých Budějovicích, kde tradičně vyhodnocujeme rok, vyhodnocujeme výsledky, bavíme se o našich hlavních tématech. Letošní téma konference je posouvání hranic. Já myslím, že posouvání hranic je naše strategie, ale je to i naše hodnota. Ahoj partners, tak jsme tady! A to vy, jste tady taky? Já vám slyším, tak jsme tady! Myslím si, že AI poradenskou práci nahradit nemůže, ale může nahradit velkou část té práce. Může nahradit zprostředkování, srovnání, tvorbu finančních plánů, analýzu dat, prostě spoustu činností. To, co nenahradí, je budování vztahu, takový mentoring a coaching toho klienta v jeho správných krocích. Během toho ranního bloku mě určitě inspirovala přednáška paní Končítíkové, snad to říkám správně, o Baťovi, a to těch konkrétně 10 principů, což bylo velmi svižné, výstižné a podle mě to se dělo na náš biznis jako, jak se to říká, hrnec za prdel. Každá ta konference je vždycky lepší než ta předchozí. Je to asi logický, ale ta dnešní byla fakt skvělá. Musím říct opravdu super, ať se týká programu, ať se týká speakerů, ať se týká moderátorů. Tady se chci zastavit, protože to, jak se pro to připravili, co tomu dali vlastně, jak vlastně to celý pojali, hele, neskutečný, opravdu husíků, že opravdu bylo skvělý. Že to je výstup z komfortní zóny, to určitě. Na začátku byla obrovská nervozita, ale postupně se to vlastně přetavilo do úplně super užívání si, takže užívám si to a možná víc, než kdybych tam seděl. Příští rok bude velký výročí. Za prvé firma slaví 20, což je už samo o sobě. Hezký počin kulatý, tak to chceme oslavit. Doporučuji všem, aby ten rok, který nás vlastně dělí od toho, aby opravdu využili pracovně, protože být na pódiu, zároveň to užívat, zaslavit s týmem, bude za to opravdu stát.